První základní škola v Lovosicích připravila pro své žáky prvního stupně a hlavně pro budoucí prvňáčky z mateřských škol tradiční andělování. Andělování spočívá v tom, že děti si projdou 5 stanovišť, zasoutěží si v tělocvičně, naučí se taneček, procvičí svoje matematické schopnosti na interaktivní tabuli, vyrobí si nějaký výrobek a na závěr se všichni sejdeme na sále školy, kam za námi možná přijde i Mikuláš. Jsme rádi, že rodiče přišli v tomto hojném počtu a že si přijdou prohlédnout, kam si možná v září dají své dítě. Andělování nebylo poslední předvánoční akcí na první lovosické základce. Opět dostanou příležitost především předškoláci a jejich rodiče, aby si školu jak se patří prohlédli. Rádi bychom pozvali ještě všechny na 14. ledna 2016, kdy se koná druhá akce pro předškoláky. Je to akce putování školou, takže se budeme těšit, že by se na nás přišli děti podívat. No a samozřejmě 3. a 4. února se budeme těšit na zápisu do prvních tříd.